Rudolf Luskač, revír bez hranic. Část pátá. Losy jdou. Los. Vznešený představitel fauny nedozírných lesů Sovětského svazu je chráněn zákonem a odstřel se v každé republice a kraji řídí podle toho, kolik kusů se tam právě uchovalo. A tak například v Karélii bylo povoleno střílet losy v listopadu a v prosinci. Byla časná a tuhá zima, když jsem do tehdejšího působiště Leningradu dostal od svého karelského přítele, školního ředitele Vasilie Nikolajeviče, tento krátký telegram. Přijeďte i hned, losy jdou. Bylo to právě v době, kdy jsem byl takřka dnem i noci zaměstnán stavbou nového mechanizovaného mořského přístavu a tak jsem byl nucen odložit odjezd o 10 dnů. Za tu dobu napadlo v Karelii více než půl metru sněhu. A když jsem ke konci listopadu přijel na malou železniční stanici Šuju, byl jsem skutečně překvapen, jak se tu má zima k světu. Koník, se kterým jsem jel do vesnice na saních, byl pokryt jinovatkou jako v bílém závoji a kočí mu visely z vousů ledové rampouchy. Vasilij Nikolajevič mě očekával, přestože jsem přijel až o 3 hodině po půlnoci. Nezbytný samovar zašuměl brzy svou bublavou písní a na stole se objevilo výborné víno domácího původu. Toto víno se dělá ze vzácné jahody zvané mamura. Oficiálně se to jmenuje ostružník polární. A žena mého přítele, Alexandra Lvovna, je uměla připravovat velmi dovedně. Víno mělo výbornou chuť a nikdo neohodl, z čeho se připravuje. Poslal jsem jednou 2 lahve do Prahy a odborníci v uvozovkách věřili svatosvatě, že je to něco jako italské víno Lacrimae Christi. Málem máte pravdu, přisvědčoval jsem. Jenomže ten kopec, kde ta réva roste, je na 63. stupni severní šířky a trčí z bažin, které jsou někdy bezedné, a kdo v těchto bažinách uvázne, je ztracen. Je to víno z karelské jahody mamury, vy chytráci. Tak jsem tedy pokřtil toto víno z jahod karelských bažin Lacrimae Christi a když jsme je nyní pili, projednávali jsme s hostitelem výpravu na losy. Losy se zdržovaly v takzvané carské bažině. Rusky se to jmenovalo carbolota, čili bažině všech bažin. A my jsme se rozhodli vydat se na cestu hned příští den. Bažina začínala hned za železniční tratí, podle které se táhne pruhem širokých 10 až 20 kilometrů a dlouhým 100 kilometrů. Za bažinou se terén od trati svažuje v podélných vlnách. Jejich hřebeny a doly jsou porostlé lesem a mezi nimi jsou louky. Těchto terénních vln je do hloubky 30 kilometrů asi 60. Prvnímu hřebenu se říká padas a dalším hřebenům a vlnám se prostě říká ty za padasem. Celé toto území měli losy velice rádi. V létě se tato ušlechtilá, vysoká, zdržovala za padasem. V zimě, když zamrzly močály, přecházela na carskou bažinu. Mezi 5. a 6. hřebenem byla izbuška, malá lesní chata, sloužící v zimě jako útulek lovců. V létě pak v ní přespávali vesničani, když sklízeli za padasem seno. A právě tato izbuška byla cílem naší výpravy. Ráno však přineslo nemilé překvapení. Nastala obleva. Hrom, aby do toho, ulevoval si Vasilij Nikolajevič. Včera bylo 21 stupňů mrazu a dnes najednou déšť. Nedá se nic dělat, musíme tohle počasí přečkat doma. Déšť k večeru přestal a tak jsme se rozhodli vyrazit. Šel s námi syn majitelky matkače Kolia a provázeli nás 3 lajky. Murka, matros a Majka. Cesta byla hrozná. Sníh začal tuhnout, avšak tenký škralou se bořil pod nohama a v sněhové kaši se šlo hodně špatně. Takhle jsme museli urazit asi 15 kilometrů, než jsme se dostali do boudy za padasem. Unavení, mokří a spocení jsme zatopili v primitivních kamnech, natahali z blízkého stohu seno, avšak museli jsme ještě hodnou chvíli čekat, než se vůbec dalo v boutě žít. Kamna totiž topila na černo, to znamená neměla komín.
Byla to pec složená z kamenů, na které se naklade dříví a prostě se zapálí. Kouř zaplní celou boudu a ven se valí dveřmi. Toto zařízení má dvě výhody. Dá se velmi snadno pořídit a v létě vypudí z izbušky všechny komáry, mušky, tiplice, žáby a myši, které tam nalezly. Měl jsem oči plné slz od čoudu, když si moji přátelé zalezli na palandy. Oni byli na kouř zvyklí a já, běloručka, to znamená česky něco asi jako fajnovka, jsem musel ještě chvíli venku čekat, než se kouř vytratil. Lehl jsem si na seno a nařídil kapesní budíček na 6. hodinu raní, abychom vyrazili ještě za tmy, která v zimě vládne až do 8. Naši psi si také hověli na seně a jejich tichý pískot spě svědčil, že spí jako zabití. Probudil jsem se první. S kulinami mezi trámy probleskovalo jasné denní světlo. Proto jsem vyskočil jako ušknutý. My jsme pro boha zaspali. Spali jsme tak tvrdě, že nás nemohl vzbudit ani zvoneček budíčku. Bylo už 10 hodin. Kolia vyběhl k říčce pro vodu na čaj, vrátil se však s křikem. Leďte, leďte, tudy šli losy. Vyběhli jsme a přesvědčili jsme se, že to, co řekl Kolia, bylo pravda. Tudy prošli losy. Stopy byly čerstvé, taka teplé. A naši hafani, ospalci, kteří spali také tak tvrdě jako my, rýpali nyní nosy do sněhu a pobíhali sem a tam. Sochatí, tak se tady říkalo losům. Tu prošli asi před 3 hodinami, komentoval Vasilij Nikolavič. Spánek nám nadělal škod. Losy nám lezou skoro pod nos a my ležíme jako špalky. Nářek však nepomůže. Dali jsme mu za pravdu. Rychle jsme posnídali a vyrazili hledat losy. Nepřeju nikomu ani za trest takovou cestu, jakou jsme tenkrát šli. Los si vyšlapuje, kam se mu zachce. Pro něho překážky neexistují. Hravě prochází houštím, mlázím, ba i vyvráceným lesem. Nebo široká prsa rozhunují křoví, houští a stromky. Pro nás však byla tato cesta hotovým utrpením. Proutí šlahalo do obličeje, nohy se zaplétaly v obnažených kořenech skrytých pod sněhem, do kterého jsme zapadli. Za 3 hodiny jsme byli tak unaveni, že jsme si museli dopřát odpočinku. Nemá to smysl takhle se pachtit, povídám. Máte pravdu, nestojí to za nic, přisvědčuje Kolia. A kdo nám poroučí jít dál? Posedíme, odpočineme si a uvidíme, co dál, uzavírá lakonicky Vasilij Vasilijevič. A po krátké pomlčce uvažuje dále. Losy jdou podél hřebenů a mohou tak proběhnout třeba 100 kilometrů. Mohou, ale neproběhnou. 20 kilometrů odtud je příčný hřbet. Tam losy jistě odbočí doprava a k večeru budou zase tam, odkud ráno vyšli. Jdou velkými oblouky a v celých kruzích, znám to. Nejlépe by bylo, kdybychom také prošli napříč hřebeny. Snad se někde s nimi setkáme. Co si o tom myslíte? Co si o tom myslím? Odpovídám. Nemám ponětí, jak ti losy tady běhají, kde a kam zabočí. Ale tím jsem si jist, že tak, jak jsme šli dosud, nepořídíme nic kloudného. Máte oba pravdu, dodal Kolia. Půjdeme těm lopatáčům jednoduše naproti. Šli jsme tedy přes hřebeny. Cesta byla jako do ráje. A další 2 hodiny jsem byl tak vyčerpán, že jsem pevně prohlásil, že mě nikdo dál už nedostane. Moji přátelé měli toho asi také dost, neboť ani slovem neodporoval nikdo. Nálada všech byla prachmizerná. Hleděli jsme jeden na druhého vyčítavě a dostalo se i na psy, kterým jsme vyčinili. Nakonec se Vasilij Nikolovič zvihl a řekl vesele jakoby nic. Nám, starým lovcům, nevidce přece zrak nějaký los. Najdeme druhého. Je jich tu jako zajíců. To je pochybná naděje. Neviděl jsem dnes ani jednoho ušáka, povídám rozmrzele. Měl jste si vzít oči do hrsti, já jich viděl celý tucet. Ale budiš, půjdeme zpátky podle hřebenu k izbušce. Rozdělili jsme se. Oba ruští lovci šli po levém svahu a já s Murkou po pravém svahu údolí. Dělila nás louka dobrých 5 kilometrů dlouhá a místy až 3/4 kilometru široká. Šli jsme asi tak 30 minut, když do mých takřka schlíplých uší udeřil náhle silný lomos z levého svahu, štěkot psů a 1, 2, 3
A ještě čtvrtá rána. Co jsme tak pracně celý den hledali losy, tak byli tady. Kdybych nebyl uchopil Murku za obojek, byla by letěla jako šíp na protější svah hřebenu, kde její kamarádi tak hromotně dokazovali, že jsou plně zaměstnáni. Murka byla Fenka velmi poslušná a stačilo slabé klepnutí, aby ani nehlesla a šla vedle mne. Můj lovecký instinkt se probudil okamžitě. Hnal jsem se ze všech sil kupředu k výběžku lesa, který se vrážel do louky jako klín. To bylo nejpravděpodobnější místo, kde se losy budou snažit přetnout louku, aby ušli pro následovatel. Můj předpoklad mě nesklamal. Sotva jsem dosáhl výběžku, spatřil jsem, jak tři losy vyrazili z lesa protějšího svahu. Vyrazili hlučně, lámajíce keře a stromky. V čele šel nádherný los s hlavou vypjatou dopředu, ozdobenou mohutnými lopatovými parohy. Sochami, nebo lopatami, jak zde říkají. Hluboký sníh se mu zdál kobercem a sněhové závěje práškem, který pro jeho silné běhy nestál ani za povšimnutí. Za obrovitým socháčem běželi ještě dva losy. Teď jsem tedy konečně uviděl losy v přírodě, jak nesou své krásné tělo dýšící silou. Cítil jsem majestátní moc těchto velikánů hlubokých lesů, kteří zůstali, aby nám svědčili o těch, kteří tu před staletími pobíhali ve velkých stádech. Tomuto dojmu podlehla i má lovecká duše. Třásly se mi ruce, ba i nohy. Sevřel jsem pevně kulovnici, stiskl zuby a stál jsem ve vědomí své převahy nad tvorem, který by mi mohl jediným úderem kopita rozdrtit lebku. Můj pes nevydržel. Vyškubl se a hnal se po louce přímo na losa. Los si ho však ani nevšiml, jen pohodil hlavou, uzřev tak nepatrného dotěru, který se mu postavil do cesty svým štěkotem. Držel jsem kulovnici, pevně přitisknutou k líci, a vyčkával jsem ještě, abych si vštípil hlouběji do paměti, jak jdou losy. Mířil jsem na komoru tomu prvnímu pánu stáda. Stál jsem v křoví a los šel přímo na mě. Neviděl mě a netušil, že se záhy ozve rána, která ukončí jeho mocnou životní energii. Stiskl jsem spoušť a rána ještě ani nedozněla, když se los v běhu zastavil. Opřel silné běhy o zasněženou zemi a hodil lopatami, jako by chtěl smrtelné nebezpečí odehnat. Druhá rána přímo do lebky ho složila. Pro ostatní dva losy byly mé rány asi jako omračující hromy. Zastavili se, jako by jim jakási mocná, neviditelná ruka zahradila cestu. Jejich ohromení však trvalo pouze několik vteřin. Dali se podél lesa na útěk sáhovými kroky a sotva jsem stačil sledovat muškou druhého parovráče. První rána ho zasáhla do měkkého, druhou jsem poslal lépe. Proletěla přímo hřbetem a třetí mu přerazila zadní běh. Dovlekl se ještě do lesa, polámal několik stromků, vrazil do kmene a zůstal ležet. Ještě byl živ. Poslední silou rozhrabával jeho přední běhy sníh zbarvený krví. Psa, který přiběhl za ním z protějšího hřebenu, udeřil tak silně, že se chudák zkroutil jako ježek a zůstal nehybně ležet. Když jsem horečné lovecké vášni nabil znovu kulovnici, los vstal, vzpřímil se a chtěl svého vraha potrestat za vlastní smrt. Byl jsem od něho tak na půl tuctu kroků, když sklonil k zemi své mocné parohy, které měly se mnou vyúčtovat. Jen jeden, jediný krok stačil učinit los uhasínající silou, poslední silou. Střela, tupá střela s ocelovým pláštěm a s měkkým hrotem, mu probila lebku a los padl jako zasažen bleskem. Tak padl můj druhý los. Halo, halo, co je s vámi? Slyším z protějšího lesa. Jest, žvu a ohlížím se po psu. Byl mrtv. Lebku měl roztříštěnou jako ořech. Byl to matros. Mladý, výborný pes, kterého lovecká vášeň stála život. Bylo mi ho velmi líto. Co řekne Vasilij Nikolavič, až uvidí matrosa mrtvého, přemýšlel jsem. Běžel jsem přes louku a moje Murka za mnou. Ta byla opatrnější. Zůstala celou dobu u prvního střeleného losa a lízala teplou barvu vytékající do sněhu. Také oběma přátelům dopřáhla bojně lovu zdar. Každý střelil po losu.
byl to však i nezdar. Kolia totiž složilo losici, což je věc ošemetná, neboť losí laně nebylo dovoleno střílet. Mladý Nimrod si tím však náladu neskazil a tvrdil, že ani sám čert by v tom lese nepoznal, zda stromy láme losice nebo los. Dobrá, ale příště, ať se to nestane, mohlo by to mít nemilé následky, povídá Vasil Nikolavič a zabývá se přitom svou kořistí. Kapitáním sochatý. Pohledl na mne a s úsměvem se zeptal. Zdá se, že jste spokojen, ale u všech svatých mučedníků, co jste pálil jako o pouti? 6 stran je pro pouť málo, ale pro 2 losy to stačí, odmítl jsem s nemalou pýchou. 2 losy? Je to pravda? Ne. A ještě smutnější je to, že váš matros, ubožák, zaplatil tu pouť životem. Vasilij Nikolavič se přestal obírat rosem a vstal. Matros. Můj matros? Bohužel ano, los mu rozbil lebku. Když jsem podrobně vylíčil, jak se to přihodilo, Vasilij Nikolavič hluboce vzdychl, utřel si čelo, několikrát si rozpačitě přendal svou huňatou beranici z čela do záhlaví a nakonec se velmi nepodařeně usmál. Škoda, řekl chvějícím se hlasem a zdálo se, že poliká sliny. Byl mladý a horkokrevný. Můj matros. V jeho žilách kolovala krev celého pokolení vášnivých karelských lajek. Jeho otec Věrný byl znamenitý medvěžatník, který byl za 9 let svého psího života 20krát na medvědí stvanici. Padl též na bojišti v nasychlejších lesích, když mu bylo 10 let. Zalezl příliš hluboko do medvědího berlohu a už nebyl tak mrštný, aby se rychle uhnul medvědím tlapám. A ubožák matros se nedočkal ani 3 let. Byl jako posedlý na vodu a na všechno, co v ní bývá. Proto také dostal nové jméno matros. Nebyl mu ani celý rok, když skočil do vody za kachnou, kterou jsem postřelil. Pes se na ní vrhl a ona mu před nosem žbloňk a zmizela pod vodou. Pes se za ní, rozumíte, ponořil taky. Hotový potápěč, řekl jsem si a čekám, co bude dál. A co bylo? Představte si, vynořil se s kachnou v zubech. Ech, kachničky, kachničky. Našel se na vás, mistr, tomu neutečete ani pod vodou. Matrose, matrose, teď se ponořil do tůně na věky, hafane můj věrný. Byl mi přitom jako na pohřbu. Řeč ředitele školy zněla slavnostně jako nad neboštíkem, a Kolia ji vyslechl kleče před svou kořistí. Bylo jich tma a nemohli jsme své losy nechat ležet jen tak, neboť by je lišky a vlci pěkně zřídili. Bylo třeba dopravit je do boudy, kam bylo málem 2 kilometry. Co tedy dělat? Nezbylo nic jiného, než pořídit narychlo volokušu. Volokuša je jednoduchá konstrukce vlečných saní, smykadla. Porazili jsme 2 smrky, spojili je březovým poutem, naložili na tato vlečná nosítka losa, z žemnu jsme pořídili popruhy a takto jsme odvlekli losy jednoho po druhém k boudě. 4krát sem a tam. Těžká, namáhavá práce, avšak nálada byla veselá. Nikdo o únavě nemluvil. A do půlnoci jsme měli losy v bezpečí před boudou. Majka a Murka byly přivázány před boudu, aby se naší kořistí nedotkla žádná škodná. Ráno šel Kolia do vesnice a vrátil se z potahy. Losy jsme naložili na saně a odvezli domů. Večer šuměl na stole obvyklý samovar a báječné víno z mamory a la Acrimáje Christi nám chutnalo lépe než kdykoliv jindy. Vasilij Nikolavič si přihýbal z číše a povídal s úsměvem. A pamatujete si, jak jste včera seděl tam za padasem a skuhral, že nezavadíme ani o jednoho losa? Pánečku, losy jdou a jdou. A chcete-li je dostat na mušku, musíte chodit a chodit, až je vychodíte. Tentokrát to šlo velmi, ba nadmíru krásně, přímo jako na objednávku. Ale jindy chodíš 3 dny, chodíš a nic. No nejsou zajíci, to jsou králové našich lesů, našich karelských lesů. A to už něco znamená. Chvíli bylo ticho. Tak na zdraví,
pokračoval karelský lovec, zdvíhaje pohár. A v upomínku na statečného matrose, který nechal život tam, kde chodí losy. Mám na svědomí jeden hřích a odpíkal jsem jej dobrovolně při obtížných pochodech karelskými bažinami. Kromě toho vlastní vina tohoto hříchu padá i na samotného losa. Bylo tenkrát hrozné vedro. Červenec uplynul a z modré oblohy, která nemohla být blankitnější ani nad ostrovem Capri, nespadla jediná kapka. Po velmi úspěšném lovu koroptví jsme leželi unaveni na ostrůvku Surkamen na jezeře Ur. Jezero bylo 23 km dlouhé a 9 km široké. V zimě se koroptve stahovali na 4 ostrůvky tohoto jezera, kde se sil oves, a proto sem tu a tam zůstávalo něco pro koroptve. Husté křoviny jim poskytovaly útulek před větry a škodnou a koroptve se tak neměli špatně. Na jaře si kolchozníci přivezli na loďkách koně a hospodářské nářadí, vykonali polní práce a víc nikdo koroptve neznepokojoval. A když jsem přišel já, měli poklidu. Měl jsem znamenitého stavěcího psa Norda, který pracoval tak výborně, že se za krátkou dobu stalo 38 koroptví mou snadnou kořistí, neboť přeletovali z jednoho konce ostrůvku na druhý. Teprve třetí hejno přiletělo na sousední ostrůvek. Na druhém ostrůvku jsme lovu zanechali. Bylo poledne a bylo děsné vedro. Po vydatné koupeli usedl Vasilij Nikolevič do stínu, seděl si pod břízku a začal mi vyprávět o bílých, čili lesních koroptvích. Jsou to kury rousné, které jsou třikrát tak velké jako polní a létají prý jako vlaštovky. A hrom, aby je byl, a ne flinta. Zdržují se v carské bažině, carbolotě, tam, kde jsme v zimě chodili na losy. Rozhodli jsme se tedy, že na druhý den se vypravíme na carboloto. Pro sítka příhodu si vezměte sebou několik kulových nábojů Jakan nebo Ideál, poučuje mě přítel. Chodí tam i medvědi a čert, nikdy nespím. Kolja, syn domácí, paní matkače, se k nám přidal také. A ráno jsme se vydali na cestu. Mne doprovázel Nord a Vasilije Nikolajeviče lajka Roska, která se měla starat výhradně o hlušce a jeřábky. Carská bažina zasluhovala opravdu svého názvu, neboť to byla bažina mezi bažinami. Kalná, hnědočerná kaše, jejíž celé plochy pokrývají široké listy stulíku a leknínu a jiných bahenních rostlin, vyhlížejících jako velké slaměné klobouky položené na hladinu močálu. Křoviny a kořeny starých osik, tržící z bahna, a kořeny jiných listnatých stromů předstírají, že bažina je schůdná. Ale člověk uvázne často až po pás a vylézt to dá hodně práce. Někdy mi v husté bahaním těstě uvázla holinka. Vytáhnu vyzutou nohu a než ji znovu zasunu do holinky, je holina pryč, spolklo jí bahno. Nezbývá nic jiného, než vyhrnout rukávy a honem najít botu v husté břečce. Už ji mám, ale neptejte se, jak jsem vypadal pro 300-metrové chůzi po takové stezce. Moji přátelé se smáli a měli proč. Šli totiž za mnou. A teprve, když jsem byl až po klobouk zamazán bahnem, jsem si všiml, že jdou úplně jinak. Jakýmsi skokaním krokem. Skok, skok a stojí na kořenu. Druhý skok a jsou o metr dál zase na jiném kořenu, trčícím z močálu jako hustý had. V ruce mají dlouhou tyč, o kterou se opírají, udržují se tak při skocích rovnováhu. Dobře ti tak, myslím si, neměl si lézt dopředu. Měl si pěkně poslední. Roska, která přišla na svět Karélii, a s našimi psy to bylo tak podobné jako se mnou, a měla již pětiletou praxi v lesích a bažinách, skákala z kořene na kořen velmi dovedně. Avšak můj setr Nord, jehož psí rodiště byla Aljaška, byl zde ubožákem ještě horším než já. Jeho lesklá a jako uhel černá srst byla ulepena bahnem a pes si mě prohlížel tak vyčítavě, jako bych chtěl říci, co jsme to vyvedli, že nás pánbu tak trestá? A k této pekelně cestě se přidružila další čertova metla.
komář. Sesypalo se jich na nás celá mračna a nemilosrdně nás bodala, přímo žrala zaživa. A jak je odhádnět? V jedné tu čery, tu ruce tyč, druhou, aby se člověk zachycoval jako opice, kde může, aby nesklouzl z kořene. Celý kilometr jsme prováděli nejrozmanitější způsoby rozměřených skoků, které by nám mohl závidět každý akrobat, než jsme se dostali na ostrov. Tento ostrov v bažině se nazýval Kurnyj a byl dlouhý asi 3 kilometry a asi kilometr široký. Všude rostl mech a přímo jakoby byl protkán jahodami různého druhu. Tu a tam stály vysoké sosny a osiky. Po krátkém odpočinku, kdy jsem se zbavil bahenního škraloupu a umyl se ve studánce na poloučku, jsme se s přáteli rozešli. Oni vlevo, já s Nordem vpravo. Lesních koroptví, tedy kuru rousných, tu bylo požehnaně. A za krátkou dobu jsem jich nastřílel plnou síť, která se zde nosí místo tlumoku. 16 kusů těchto koroptví velikosti tetřívka, u nás neznámých, a opeřených nyní v létě žlutošedě kropenatým peřím. Nedal jsem si též ujít příležitost a střelil jsem několik malých tetřívků, kteří znamenitě vydrželi stojku Norda. Když jsme se zase sešli, ukázalo se, že moji přátelé zůstali z kořistí poněkud pozadu. Měli 12 tetřívků a 4 mladé hlušce. Bylo zřejmé, že stavěcí pes zvyklý na lesnou pernatou je prospěšnější než lajka. Hlušci ovšem špatně drželi a tak se zde uplatní lajka i v létě. Šli jsme dál a zase bažinou a zase akrobatickými skoky z kořene na kořen, nyní kroky značně namáhavějšími, neboť nás na zádech tížily nůše naložené pernatou. A komárů bylo ještě víc. Pálil mě celý obličej, ruce, krka, všechny tyto části těla byly jako struhadlo, drsné od puchýřů a boulí. Naše pernaté se stávala čím dál tím těžší. Pod se mi řinul potůčky z hlavy po těle a nemohl jsem se udržet, abych neklel. Jak jsem byl unaven, skákal jsem nejistě a dvakrát jsem místo na kořeny skočil na chlobouk bahenních rostlin, které vydrží snad jen váhu žáby. Uvízl jsem až po pás v hnusném smrdutém bahně a mokrý jako kuře jsem na dlouhý kořen vylezl jenom s pomocí svých kamarádů. Mně do smíchu na rozdíl od nich nebylo a vadil jsem se s nimi, když se nad mým ubohým vzhledem nehorázně rozesmáli. Konečně jsme doskákali na druhý ostrov, jeho znešený název Carský sliboval něco zvláštního. Byl asi 7 kilometrů dlouhý a 4 kilometry široký a s dalším ostrůvkem Losím byl spojen úzkým proužkem pevné půdy. Cestou přeběhla Roska na moji stranu a velmi rychle zmizela v lese. Nord nervózně větřil a když se ozval hněvivý štěkot Rosky, již se neudržel a proti všem svým zvykům a výchově se utrhl a taky zmizel v ouští. Netrvalo to dlouho a ke štěkotu Rosky se přidlužilo hafání mého stavěcího psa, který se za celé 3 roky ani jednou nedal strhnout k podobné neslušnosti zahanbující psy jeho rodu. Běžel jsem, sečmi nohy stačili hustým lesem, neboť jsem byl přesvědčen, že se má sát něco, co nepatří k normálním zjevům na lovu pernatých. Jinak by se nedal rozvážný Nord zrušit tak, aby štěkal jako pominutý. Čím více jsem se přibližoval k psům, tím opatrněji jsem šel. Vytáhl jsem z pušky brokové náboje a zasadil kulové. Čert nikdy nespí, obzvláště v Karélii. Snad narazili na medvěda, projelo mi hlavou. Ne, byl to los a pěkný kus. Měl letní šat, leskl se kovově hnědě, běhy měl ozdobený bílými kamašemi, pravý obraz majestátního krále vysoké zvěře. Los byl nevrlý a s hlavou skloněnou k boji hrabal před nimi běhy hněvivě půdu. Před ním byli dva psi dotěrní trpaslíci se zježenou srstí a štěkali, až jim selhávaly hasivky. Obzvláště Nordovi, jemuž příroda nedala zvonivý soprán psího hlasu jako rosce,
která již pátý rok hlásila vysníděnou zvěř různými modulacemi trénovaného hlasu. Při koncert působil zřejmě na sluch mohutného paroháče nepříjemnou disonancí. Zastříhal zlomně dlouhými slechy a rychle zvedl běh, aby zasadil rozce pádnou ránu. Ta však pozorovala každý pohyb losa a mrštně se ráně vyhnula, takže smrtonosné kopyto dopadlo do prázdna. Síla losího úderu byla tak veliká, že přerazila tlustou větev. A než se los nadál, byla roska za ním a ostrými zuby se mu zakousla do kyje. Hned se však pustila a odskočila. Los se lekl, ohnal se zadním během, avšak pozdě. Kopl do břízky a přerazil ji jako třísku. Než se ale otočil, byla roska pryč a zůstal jen Nord, který nebyl ani zdaleka tak mrštný jako Lajka, která je na podobné věci zvyklá a skáče, jako by měla gumové běhy. Nord zůstal se zježenou srstí sám proti losu, který však nebyl z to, aby si na psu schladil své rozhořčení, neboť v mžiku tu byla opět roska, obskakujíc losa jako gumový míč. Skryt mezi stromy a připraven každým okamžikem vystřelit, stál jsem s připravenou puškou na 10 kroků, neboť život našich loveckých psů měl pro mne větší cenu než 10 takových losů. Paroháč se nyní otáčel, vyhazoval jako dovádivý kůň a kopal okolo sebe jako vareň. Při tomto cirkusovém přírodním představení nechyběli ani diváci. V korunách stromů sedělo několik sojek, které křičeli zplna hrdla, jako by se kdo ví, jak bavili. Nevím, jak by toto představení bylo skončilo, kdybych nebyl připraven. Mladý bujný los o mého Norda během jenom zavadil. A Nord odletěl hodný kus do lesa. To však Norda rozzuřilo ještě více. Přidružil se znovu k Lajce a dorážel na losa ještě urputněji. Paroháče to asi přestalo už bavit. Hněvě zafrkal, sklonil hlavu a nyní, a teď jsem věděl, že oběma psům hrozí smrt. Ze vzdálenosti 10 kroků jsem střelil losa přímo do komory a druhou ránu jsem mu zasadil do lebky. Ohromný sochatý klesl na kolena a svalil. V smrtelné agonii rozhrabával kolem sebe mech a vyvrátil několik malých borovic. Celý udýchaní přiběhli přátelé právě v okamžiku, kdy los zhadl, zasl. U všech rohatých ďáblů, močálu, vy jste střelil losa? Střelil. Nastalo hrobové ticho. A co teď? Zeptal se Vasilij Nikolajevič. Co s ním? Ano, co s ním? Teď v létě, dobrých 30 kilometrů od vesnice a 5 kilometrů od sjízdné cesty, pomohla nám zase smykadla. Vyvrhli jsme nečekanou a zapovězenou kořist a přetáhli ji přes pevnou úžinu na třetí ostrov, který byl vlastně jen poloostrovem. Kolju jsme poslali na samotu pro vůz a v noci jsme losa odvezli. Vesnici jsme raději objeli oklikou a na samotu jsme dorazili až k ránu. Nic se neprozradilo. Svědomí mě však hlodalo. Třeba, že jsem sobě i přátelům namlouval, že jsem losa zastřelil jenom k záchraně Nordova a rozčina života. A o což, vyvracel mi s úsměvem mou obhajobu Vasilij Nikolajevič. Kdybyste tak vystřelil do vzduchu, a nebo jen vylez z lesa a ukázal se, nemyslíte, že by to stačilo k záchraně psích životů? Také si myslím, že by to bylo stačilo. Ostatně bývaly případy, že rozzuření lopatáči se vrhli i na lidi. V daném případě jsem si k uklidnění svědomí namlouval právě možnost, že by můj zemnějšek nestačil zahnat parohátého krále lesu. Moji přátelé k tomuto výkladu schodívavě kývali hlavou a poznamenali, což všeli, co se stává v těch našich zapadlých koutech karelských lesů. Strávíte-li mezi námi ještě nějaký čásek, dožijete se jistě i jiných příhod. A měli pravdu. Lesní stanice. Byla zima roku 1929. V hlubokých lesích Karelie, takřka v jejím srdci, se lesní opeřenci ještě nedávno člověka válně nebáli. Teď tam zazněl ale nezvyklý hluch. Nese se duněním, řinčením a rachotem po nepřehledném moři zelené říše stromů,
po zamrzlých hladinách jezer až do tmavých zákoutí neprůchodných bažin. Daleko široko se rozléhala tato symfonie nových zvuků. Byla to píseň práce. Pětiletka došla až sem a budila k novému životu místa dříve zapomenutá. Mohutný impuls pohnul zapadlými vesničkami a osadami. Lidé zdvíhali hlavy a hleděli zvědavě jeden na druhého. Jako by to byli jiní lidé. Kdo by byl do souseda řekl, co v něm vězí? Přelouskal bumágy okresního výkonného výboru o pětiletce a dnes již vykládá, co vše třeba zajistit, uvážit, vypočítat a sepsat, aby se vesnička zapojila do plánu, který přetvoří zem, v níž žijí. Ano, i vesnice Lososinka se připojí k obrovskému dílu, jež změní vesnice i města, pole a lesy, hory, řeky a jezera. Vše, celý život lidí, ba i lidi samé, staví se a buduje. Bude se stavět a budovat stokrát, tisíckrát víc, a je třeba lidí, kteří se chopí díla chlapsky. Hned vedle u Liščí hory se staví velká lesní stanice pro mechanizaci těžby a dopravy dříví. Karelské lesní bohatství značnou měrou přispěje gigantické práci nekonečné sovětské země. Volají stavby, dejte dřevo, potřebujeme prkna, volají továrny, dejte kulatinu, dříví všeho druhu, volají doly po důlním dříví. A miliony stromů je dají. A lidé se postarají, aby nové miliony rostly za ty, které šly sloužit dílu. Les, les, moře lesů. Bohatý povrch Karélie. V tomto moři stála Lososinka dříve jako zapomenutý ostrůvek, kde lidé odpradávna pracovali v lese a obdělávali svá políčka. Před velkou říjnovou revolucí pracovali těžce za mizernou mzdu, již podle své libovůle platili majitelé a těžaři lesu. Na malých konících, ba i sami, tahali klády, sváželi pokácené stromy z lesa a rovnali je. V lese žili po dobu zimní těžby v zemljankách a po celodenním brouzdání hlubokým sněhem neměli ani kde si vysušit zvrhlé válenky, vatované kalhoty a ovší kožíšky. Dnes se zde tedy staví mechanizační lesní stanice. Stavějí tam podivné koleje z ledu, po nich jezdí celé vlaky obrovských saní vlečených pásovými traktory. Po dvou stech tunách na deseti saních táhne traktor na těchto ledových drahách. Užijí tam motorové pily a nevídanou rychlostí řežou lesy. Řinčí tam pásové traktory, brouzdají hlubokým sněhem a odvážejí kmeny k odvozním cestám nebo skládkám. Přepodivné přenosné lanové dráhy s divným názvem lebětky přenášejí vzduchem nebo polovlekem kácené dřevo. Jednu mechanizace to je znamenitá věc. To vám, lidé, nejsou sánti s koníčkem a spoceným mužikem zapadajícím po pás do sněhu a těžce táhnoucím stěží jednu kládu. Pro lesní dělníky vystavili tam světlé domy s lázněmi. Závodní kuchyně se stará o žaludky, klub o noviny, přednášky, kino a vyučování. Inu, a jak jinak? Vždyť přece žijeme v sovětské Karélii. Z vesnice přišlo na stanici několik soudruhů, aby si prohlédli naši továrnu na dřevo. S velkým zájem si lososinčtí občané prohlíželi stroje a zařízení a nová metoda práce je přímo nadchla. To bude něco pro naše chlapy, pochvalovali si. Bude ovšem třeba, aby se lečemu přiučili. No ale žádný učenec přece nespadl z nebe. Jistě nezůstanou za ostatními pozadu. Příští dnech pak přišlo nových 90 pracovníků a dali se schutí do díla. Byla mezi nimi i děvčata. Ve dne pracovali a večer se jim dostalo patřičného školení potřebného k ovládání nových strojů. Tak se tvořily nové kádry traktoristů, motoristů, jeřábníků, cestářů ledových drah, manipulantů a tak dále. Mnozí z nich mě považovali za svého člověka a často mě vyhledávali, když potřebovali nějaké vysvětlení nebo radu. Poznal jsem tam mnoho na slovo vzatých lovců, kteří vynikali neobyčejnými znalostmi ze života zvěře. Znali dopodrobna povahu a zvyky medvědů, vlků, losů, lužců a mnohých jiných zástupců šternohé
a pernaté havěti karelských lesů a jezer. Některá vyprávění se mi zdála výplodem myslivecké latiny. Velmi mne pobavil Peťa. Mladý karelský lovec, když jí právil, že minulé zimy uštvali dva lovci z vesnice na lyžích 9 losů. A jak je uštvali? Jinou, celé jednoduše. Šli za nimi tak dlouho, až losy nemohli dál, a pak přilícili takhle, bum a bác, a dva losy padly. Tak tedy losy nemohli dál a hoši ano? Což mají lepší běhy a vytrvalejší svaly než čtyřnozí majestátní paroháči? Hoši běhají po sněhu na prkínkách jako okřídlení čerti, šmik, šmik, když to losy zapadají do sněhu až po kolena. Mají to tedy poněkud obtížnější. Tyto hony se konají, potahuje-li se sněhová pokrývka ledovou blanou. Ledová kůra unese lovce na lyžích, los však se do ní boří. Je ošemetně ostrá. Jedno a někdy třeba mnoho set šlápnutí nevadí. Uháněný však los úctyhodnou rychlostí, aby unikl pronásledovatelům, trhá kůru s neobvyklou prudkostí a kůra jej kouše ledovými zoubky do běhu. Trhá a řeže. Zimně handicap pro čtyřnohého běžce a po 20 až 30 kilometrech má los doběháno. Jde pomaleji a lovci nasadí tempo. Popravdě řečeno trochu surová záležitost. Ale takový je život v lese. A není také mnoho hochů, jimiž hoví běh a závod s losem. Mnohý vzdá vyčerpán tento závod a vysílen se vrací domů. Klopítá jako opilý zasněženým lesem a je rád, když to neodstůně. Přesto jsem pohlížel skepticky na takový hon. Byl jsem v Karelii teprve asi rok, ale věděl jsem již něco o losech. Jdou cestou, necestou, je-li možno vůbec mluvit o nějaké cestě v zasněžených karelských lesích. A má-li los za sebou umíněného kareláka, jež mu jde za kůží, pádí paroháč lesem, podrostem, roklemi, bažinami a přes kopce tak, že mu nemůže stačit žádný lyžař. Skutečnost mi však přesvědčila, že se i zdánlivě nemožné věci vyřizují v karelských lesích jako běžná záležitost.